Ahoj, děti. Jsme na straně 31. Pokračujeme druhým cvičením. Zadání opět krátké: Počítej. Vidím tady tabulky a příklady z písmenky, a vy už víte, že pokud je tady napsáno B, tak za to B dosazujeme šestku. Co nám tady vyjde? Za příklad, když za B dosadíme šestku, 26 plus 6. Jaké možnosti máte při výpočtu? Tak první, vidím, že to bude příklad s přechodem desítky, tak můžeme rozkládat do 10, v našem případě do 30 a přes 30. Takže 26, 6 rozložíme. A kolik chybí do 34, takže plus 4 a 6 rozkládáme na 4 plus 2 plus 2, teď to vypočítám, 26 plus 4 rovná se 30 plus 2 rovná se 32. Nebo druhá možnost, prostě víte, že 6 plus 6 rovná se 12, takže 26 plus 6 rovná se 32. Odvodíte to takhle. No a v předešlém cvičení jsme se učili i písemné sčítání, takže si to můžete napsat pod sebe. 26 a pozor, jednotky pod jednotky plus 6, znamínko se tady nepíše, vždycky příklad potrhněte podle pravítka, jasný? Tak a teďka počítáte ze spoda nahoru, říkáte plus, 6 plus 6 rovná se 12. Jedničku, tu desítku si dáváte do ruky, píšete dvojku pod jednotky, vracíme tady tu jedničku k desítkám a přidáme ji. Nahoru sčítáme 1 plus 2 rovná se 3. Takže výsledek zase 32, takže jsme počítali dobře. Já to tady napíšu. No, a vy se dáte do počítání dalších příkladů, jenom na co bych vás chtěl upozornit. Pozor tady na tu tabulku. Tady za x jednou budete dos dosazovat osmičku, takže když sem dosadíte za x osmičku, tak výsledek píšete tady do toho sloupečku. Pokud za x dosadíte devítku, tak výsledky už píšete sem. Tak nyní prosím přerušte video, vypočítejte, jakým způsobem to už záleží na vás a za chvíli si potom porovnáme řešení. Děkuji, slibované řešení. První příklad 32 jsme vypočítali společně. 15 plus 6 rovná se 21. 26 plus 8 rovná se 34. 17 plus 8 rovná se 25. Tak a teďka. Nejdříve sloupeček s osmičkou. 29 plus 8 rovná se 37. 12 plus 8 rovná se 20. Nyní sloupeček s devítkou. 29 plus 9 rovná se 38. 12 plus 9 rovná se 21. Tak a teď poslední. Nejdříve sloupeček se šestkou. 19 plus 6 rovná se 25. 14 plus 6 rovná se 20. Se sedmičkou. 19 plus 7 rovná se 26, 14 plus 7 rovná se 21. Tak a pro ty bystré. Hele, tady vlastně jste přičítali o jedno větší číslo. Podívejte se, někdo možná vypozoroval, že vlastně ty výsledky, když tady jsme zvětšili, číslo, které jsme přičítali, toho druhého sčítance, tak ty součty se nám také zvětšily o jednu. Takže možná, že někdo přišel na to, že stačí, když vypočítá tohle, a protože tady je o jedno větší číslo, tak tady jednom jednu přidá a má taky výsledky. Kdo pak jste na tohle přišel? Kdo je pozorný? Kdo přemýšlí o matematice?